Vlku, umíš nějaký ten? Umíš repovat? Já. Ukaž nám, jak umíš repovat, Vlku. Neumíš, nevadí, ale i tak je to. Máte tam tu kšiltku dozadu, ne? No, to máme, to máme. Jedno bych si koupil. Ukaž, mrkvička má temperku. Mrkvičko, pojď sem. Neutíkej. Mrkvičko, mě se neschováš, já si rožnu. Jak to vypadá jak horor tohle. A utekla mi. Tak jako už? Jo. To víte, člověk si kvůli vám přivstane. A už ani nevím, kde jsme minule skončili. A já bych věděl o jedné takové, no, už lehce obstarožní, ošoupané lokomotivě, která by vás tam mohla dovést. A dokonce to mám na lavce. A dáš nám ji, to by se nám docela hodilo. No tak to víte, to není tak jednoduché, já ji nemám zrovna u sebe, ale schovám se mi tady jako v okolí. Je schopný jako tak okruh, tak 15 kilometrů si pro ní dojet. No, to se asi Liško, zvládne, no, schopná, ale nevíme přesně kam, co? Zvládne to Liška. Jasně. Liška to zvládne. Tak dobře, ale teď to pošeptám, protože to je tajné, jo? Aby tu mytologii jenom tak někdo neobjevil. Mapka je schovaná u splavu u Janohradu. Jo, jasné. Mrkvička už utíká. Svišťu, no, podívej se, jak smutně žebráš, Svišťu. Ano, Svišťu. Počkej, já žebrát. Dobrý, takže. Polož to. Nazdar. Čau. A už se můžete zastavit, další jezděte. Ale Hořek stojí, nevadí. Se mi nepovedl záběr. Jako vždycky. Jedeme dál? Mrkvička zatím vede. A vlk vypadl. A mrkvička vyhrála. Mrkvičko, dobrý. Pozor. Hezky, hezky. Už jede, to je 20 vteřin. Ne, vlku. Tady je mrkev. Mrkev je hodně za tebou, musíš zastavit. Mrkvičko, v klidečku dojeď. A mrkvičce to trvalo 42 vteřin. Toto jsou budoucí rádce, nebo to jsou aktuální rádce, jednou vedení oddílu, bože. Nikdy doufám, že nikdy se toho nedočkám. Ty už nejíš? Jo, ukaž, co má. A Espaňa už nejí nic? Ne. A dokola! Moc vám to ale chlapi nejde. To vám taky nevystojíte na místě. Zabera, no, hezky mrkvičko, hezky, hezky. Čus, jen vás najdu, že už vás mám. Prosím. Hustý, co? Knižky. Ukaž nám, jak plaveš, vlku. O, nekašli, ať nejsi nemocný. Nejsi nemocný, jo? Ne, dobré. Teprv budeš. Jo, no. Hodně kapesníčky. Hodně jich. Jestli to dokážeš. Pojď, doplav k nám. Pojď sem. Chceš kapesníčky? Počkej, počkej to. Počkej to. Počkej, jedeš jak originální, Váňo. Řekl, hodně originální kapesníčky. Ale nemoc daleko.
Že by tak... Chytni, když to dokážeš! To se skočí. Mám tam skočit. Opatrně, ale ne po hlavě, ano. A tady je to lano, bacha na něj. Hodně kapesníky! Do neznámé vody se neskáče. Jenom po nohách. A opatrně, brýle. Nic, už se hlava nebude, žádné kapesníkové války. Pojď, ty chrchleš. On nám to kašle. Papřežní hlídka! Pomoc! Kníre, zachraň vořecha. Tak, pojď mrkev. On má brýle. No, kníř se sám topí, chudák. Ne topí. Kak, trošku ty to. Toč, veš tam, potřeba mají dvě, anebo se utok. Kam máme jít podle mapy, co? Přece za most, vidíš? Tady je most. Ne. Tak až sem. Tak co to znamená? Že tam musíme jít, na tu pláž. Tak jdem. Dobře. Děcka, nic vám nezbývá, tak to odkyvte. Ano, ano, určitě. Jo, dobře. Je to stará babička, ty nemůžete to. Ahoj, ahoj, já jsem na akci. Ano, já jsem na akci teďkom. No, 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 no. Jo? Ne, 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 já jsem... Ahoj, mrkví! Musíš mi zamávat na kameru. Mrkvičko, už nepádluj.